jasný plát, teď hovězí ho. To než bylo tak chytrý, ale takový divou. A já si myslím, že to stačí. Dobrá, dáme na přípravu. Já bych řekl, že teda ten zelený pepř, nevím, jaký ten význam v tom je, ale je sympatická, je na čísla a pamatuju si ji, teda viděl jsem ji asi dvakrát někde na centrále a jinak si ji pamatuju akorát vždycky z pařáku. Z pařáku, kde se nějaká party a to, a také docela roztomilá. A nevím, myslím, že ten zelený pepř. Já bych představila Frantu, mě asociuje jednoznačně trvalé jihomoravský vinohrad, prostě rudý, perlivý víno, přesně jinou povahu, temperament, energii, nabubřelost někdy. Tak. Dobře, děkuji. Tak, prosím. Já představím Pavla. Zase si ve mě pivo. Pivníkovi a to není nic nešpatného, to myslím, že pravdu, že z něj vyzařuje pohoda, že pivo má rád, je to společenský člověk, který mě spousta legrace a dobrý parč. Musíme se zapřít. Silou se musíme zapřít do sobě. No, nebojte se, hlídám. Silou proti sobě. Dobrý. Levá, tvoje pravá. Nic z toho nebude. Jedem. Jo, vystrčíme prdel, to je lepší. Jedem. Pěkně kluci. Super. Ty jsme dál. Teď padat. Já vy máte zase dobrý to, že ty se mu vlastně budeš pověsit na spodek. Dobrý? Pojď. Konečně. A vystrč zadek, to pak asi bude dobrý. Dobrý. Marci, z toho nic nebude. Dobrý, pojďte, nepřemýšlejte, jdeme. Musíš mě držet. Musíš mě držet. Pojď. Tak zvedli klus. Dobré? Dobrý, jo? Dobrý, no, můžeš dostat. Tak já jdu, pojď, jdou. Střídeme jako? No, dobrý. Pravá tvoje. A běžte dál od sebe. Počkej, no to se snažíme právě. Já ten tak Malu, jo? A zadám se do toho pojď. Já! Dobrý. Není to dobrý. Nesmíš mě pustit. No, počkej, ty jsi mě strhnul. Vidím, že druhý kola teda ještě To budou možná hlášený. víš, co chce, kdyby vyšel každý kousek a vždycky si se ten držel. Jo, no, Kdybychom mě nešli napneš, já tak popojdu a zkuste naopak. Nevím, jak ti teda napnu to lano. Kolegové mě podepsali zase, to bylo dobrý teď. Já tady budu, ale nevím, jak ti Tak počkej, Tak já jdu, jo. tak pojď. Teďko podržte mě. Držím. No, pojď. Jdu. Jdeme. Asi super. Já? To bude horší. Já jdu kousíšek. Já jenom kousíšek, ale na zkoušku. Jenom na zkoušku. Já chytnu dvě, ty to udržíš. Já mají libe. Já. Předem nebo zadem? Musím trošku narovnat. To nepůjde zadem, půjde předem. Předem. Já. Kus chlapa. Bych měl říkat já, ne? V klidu teďka, jo? My jsme to taky podcenili. Malinka. Tak jenom mě teď může aspoň jedno. Dobrý. Pomaličku, jdu dál, jo? Nebudeme ho přepouštět to lano, protože pak se rozvybujeme. Může se pak držet stranu, když jsme na konci, nebo Drž! Dajte se. Ty zpomalil, člověče. Dajte se. To bylo přesně jako my, jo. Jdem? A? Pomalu. Tahat, furt tahat. Aha. Já, super.